Bene, Simire, pojďte se mnou do mé kanceláře. Šéfová je dneska nějaká zamračená. Ode dneška bude dálniční policie v pohotovosti, abychom zajistili hladký průběh ekonomické konference. Místní policie s protesty a demonstracemi počítala, ale postupem času se ukázalo, že protestujících bude daleko víc, než jsme čekali. A do toho máme jít bez přípravy? Máme čím dál tím víc stop, které nasvědčují tomu, že se anarchisté shromažďují po celém městě. Už? Ale světová ekonomická konference bude až za několik dní. Nepokoje ještě nepropukly, ale měli bychom přijmout jistá opatření. Vydejte se do všech oblastí, které přicházejí v úvahu, a zaznamenejte všechna místa, kde se anarchisté nacházejí. Stejné pokyny mají všechny hlídkové vozy. Tyto informace potřebujeme, abychom věděli, kolik policejních sil bude potřeba. Rozumím. Jsou nějací anarchisté. Nezdá se mi, že by tady bylo nějaké shromáždění. Klid. Anarchisté si tu našli pěkné místečko. Další shromáždění. Vypadá klidně. Bože, kde všude je ještě najdeme? Oblast vypadá klidně. Bude to stačit? Jo, asi jo. Zavoláme na centrálu. Mm.
Sakra, co to bylo? Z toho auta, co zrovna projelo, někdo něco vyhodil. Ten výbuch rozhodně nebyl od cigarety. Myslím, že to byla nějaká bomba. Dostaneme ty bastardy ze silnice. Centrálo, ozvěte se, tady Kobra 11. Co se děje? Hoří snad? Jestli hoří? Jo, to teda hoří. Zrovna jsme zastavili několik anarchistů, kteří vyhazovali bomby z auta. Pošlete pro ně někoho. Hlídka už je na cestě. Bože, jestli to takhle půjde dál, tak bude ta konference ještě zajímavá. To jo, měli by to dělat na nějakém vzdáleném klidném ostrově.